A Ostrava měla, jak víte, už za Rakouska, Uherska a potom za první republiky pověst takového jakéhosi melting pot. To je výraz, který používají Američané pro ty mezietnické procesy, které se konají v Americe, když se tam přistěhují miliony imigrantů. Dochází prostě k vzájemnému míšení etnických skupin, ras a tak dále. Melting pot to je tavící kotlík, z něhož vzchází nová americká populace, nový americký národ, což už je národ v politickém smyslu a není to nějaká etnická jednotka. Ostrava byla taky takovým tavícím kotlíkem, protože v důsledku industrializace se sem stěhovali spousty lidí z nejrůznějších regionů střední Evropy, od haličských Židů přes polské a slovenské rolníky, kteří hledali nějakou lépe placenou pravidelnou práci, po české manažery z Čech a tak dále a tak dále. A vaše rodina vlastně se sem dostala také v důsledku těchto procesů, byla polského původu, oba rodiče tedy pocházeli z Polska, ale vy už jste rozená Ostravačka a já se na vás na to ještě vrátím, protože vaše rodina, jak tady stojí v těch podkladech, se definovala, co se židovství týče, spíše etnicky než nábožensky. U pana Eliáše, u jeho rodičů, u něj a u jeho bratra to bylo poněkud jiné. Vy pocházíte ze zcela českého prostředí. Slaný to je malé město západně od Prahy, kde se vždy mluvilo česky. Je to ještě několik kilometrů od hranice Sudet. Takže skutečně jste vzešel z čistě českého prostředí a vaše rodina už nebyla jaksi nábožensky aktivní v židovské obci a počítala se k zastáncům židovské asimilace. Měli jste kontakt s tou hlavní organizací těch zastánců asimilace se Svazem Čechů Židů. Já bych se o to odrazil a rád bych se vás obou zeptal, právě protože zde mluvíme v rámci projektu Naši nebo cizí. Do jaké míry tyhle okolnosti hrály ve vašem dětství nějakou úlohu? Cítili jste se někdy v pozici o něch cizích? Tlačilo vás někdy vaše okolí do něčeho takového? Nebo jste se cítili přirozenou součástí toho vašeho okolí? Paní Skáclová, tehdy tedy Zuzanka Alexandrová. Ano, prosím. Mě bylo 7 roků, když jsme se dostali do lágru. Takže moc jako informací vám po té stránce nedám, ale myslím, že jsme se cítili dobře jako součást společnosti české. Doma jsme mluvili česky. Když maminka v mých 4 letech šla do práce, tak mě dala k sousedům a ti neuměli slovo česky. Tak od té doby mluvím i německy, protože v té rodině jsem se to naučila. Pokud jde o antisemitismus, protože to je taky součást vztahu té většinové společnosti k Židům, tak já jsem to na sobě nepocítila, protože jsem celý život pracovala v kultivovaném prostředí, učila jsem na gymnáziu. Moje sestra, která byla dělnice, ta to pocítila. To teď už ovšem mluvíme o 50. letech. Ano, už o poválečném. Nejenom 50. prostě o poválečném období. Že se musím zeptat, když oba rodiče byli z Polska, hrála polština, měla ve vašem dětství nějakou úlohu? Ne, ne. Rodiče to brzy zapomněli. Oni, rodiče tu byli od 3, od 4 let, od velmi raného věku. Takže vlastně jejich prarodiče sem vzali. Ano. Také zřejmě z pracovních důvodů. Určitě. Pane Eliáši, jak to tedy bylo u vás? My jsme byli ryze česká rodina. Můj bratr i já jsme byli sokolové. Cvičil jsem na všesokolském sletě před prezidentem Masarykem jako žáček a byl jsem na to velmi pyšný. O židovství jsem nevěděl vůbec nic. Naopak moje první setkání, takové, na které si pamatuju s tímhle pojmem, bylo, poněvadž na malém městě
jídlo v pytli neutajíš, tak jednou, to jsem byl snad ve třetí, ve čtvrté třídě takzvané obecné školy, tedy dnes základní, nějaký kluk na mě pokřikoval takovou tu krásnou říkánku: Žide, žide, co z tebe zbyde, mastná polívka, zavřeme tě do chlívka. A mně se to vůbec nelíbilo, já jsem vzal kámen a hodil jsem ho po něm a i když jsem nebyl dobrý vrhač, tak jsem se náhodou trefil. On si stěžoval u svého otce, jeho otec šel za mým otcem a ten se mě potom pozval a říkal: podívej se, to přeci nemůžeš házet po lidech kameny. A já mu na to odvětil: no ale on mě nadával. A tak mě tatínek vysvětlil, že mě tak docela nenadával, že jeho rodiče samozřejmě a tím pádem i on a maminka byli židovského důvodu a že na tom něco je. To byla pro mě novinka, já jsem ani nevěděl, kde je ve Slaném synagoga. A no a tak nějak mě to netraumatizovalo, že jsem si dál a vlastně teprve, když ve 33. roce a později ovládl Německo nacismus, tak se v naší rodině začalo trochu mluvit o tom, že by se to mohlo vzdáleně, tedy ten antisemitismus a ti první emigranti z Německa dotýkat i nás, našeho státu, prostě našeho soukromí. A tak to trvalo až do doby, kdy jsem už nemohl ani studovat, samozřejmě po tom, když norimberské zákony platily v protektorátu Čechy a Morava, ani jsem nemohl získat výuční list, o to jsem se pokoušel a skončil to tím, to už mě bylo 16-17 let, že jsem pracoval, jak se říkalo, u lopaty, přidával úředníků, u dlaždičů dokonce a skončil jsem jako pomocný havíř na kladenské šachtě Majrau a to mě bylo asi 18 a potom už přišel Terezín a celá ta pouť po dalších táborech. Můžete si nějak konkrétně vzpomenout na to, kdy na vás poprvé dolehla nějaká protižidovská opatření okupační správy? Bylo to někdy v průběhu roku 39, když prostě můj otec, který byl správcem cihelny ve Slaném, dokonce myslím byl spolumajitelem, tak byl zbaven tohle té funkce, přišel tam německý Treuhänder, tedy německý správce, tím pádem se rodina vlastně dostala do obtížné situace, poněvadž ztratila svůj příjem. A ten osud byl stejný jako všech lidí tohoto druhu. Vy jste říkal, že jste byl mimo jiné Sokol, tak vezměme tu sokolskou organizaci. Cítil jste nějak, že se mění postoj vašich vrstevníků k vám, nebo vůbec, že v tom Slaném vznikla nějaká nová nálada, co se vás týče, vaší rodiny? Po září 38. roku a v tom 39. roce samozřejmě byli tam lidé, já nikdy nezapomenu na svého kamaráda Láďu Hrčka, kteří se mnou naprosto téměř manifestačně zastavovali na ulici, hovořili a tak dál. Dokonce i potom, když už jsme začali nosit ty židovské hvězdy. Což bylo na podzim 41. Ano, září 1941. Já myslím, že já 42, ale mohu se mýlit, to nevím. No a byli jiní spolužáci, kteří radši přešli na druhý chodník, ale to už tak u lidí bývá. Jak to fungovalo v Sokole? V tu dobu už jsem, pokud vím. Jste byl vyloučen, ano? Na to si nepamatuji. Na to nechci říkat věci, které nevím přesně, ale jestli jsem už potom se věnoval
jiným sportům? Skutečně nevím, nemůžu to potvrdit ani vyvrátit. Paní Skáclová, máte vy z toho raného dětství nějaké vzpomínky na to, že by se nějak postoj vašeho okolí vůči vám měnil nebo vůči rodině? Ne, to ne, protože my jsme už 39. se museli, jako chtěli nás vrátit do Polska, otec to odmítl. Vy jste měli polské státní příslušenství? Ano, měli, pak nás ho Polsko zbavilo a to Československo, to já přesně nevím. Asi v průběhu roku 1939. Nejspíš. Československo nám své občanství nedalo, takže jsme byli vlastně bez domova. A proto nás vyháněli, otec to odmítl, proto ho zavřeli a byl rok ve vězení v Praze. My jsme jeli za ním a pak už začal ten problém. Pak jsme se dostali do toho pracovního tábora na Slovensku, tam byly tři. Ano, ale mezi tím byla ještě taková ta kapitola v tom polském Sosnovci, že? Ano, tam byl otec asi kolem 3 měsíců. A tam jste byli jaksi odsunuti? Jenom otec, tam byl jen otec sám. Ještě československými úřady? Ano. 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 A vaše matka vás prostě vzala děti a jela za ním? My jsme za ním jeli až do těch Vyhní, až když byli na tom Slovensku. Takže vy sami jste tu polskou mezietapu neabsolvovali. Ne. A on, máte ponětí, za jakých okolností on se dostal tedy z Polska do toho tábora ve Vyhních na Slovensku? Vím, celou skupinu tady jí mám na fotce. Tady jsem dostala nedávno knížku Osudy židů vo Vyhních, vydali to Slováci. V tom táboře ve Vyhní, kde jsme byli téměř 4 roky, tak tam nás bylo asi 530. Byl to pracovní tábor. Na první pohled to vypadalo, že tam byly takové mírnější podmínky, než samozřejmě v těch vyhlazovacích táborech. Mohli jsme mít své oblečení, bydleli jsme celá rodina pohromadě v jednom pokoji, ale v roce 42 a 43 byly odeslány 3 transporty, ty šly přímo do Osvětimi a do Plynu a s nimi odešli moji příbuzní, maminčina sestra, její muž a jejich dcera, to bylo 18, takže to byla první etapa hrůzy. My jsme měli obrovské štěstí, že nás nezařadili do toho transportu, protože rodiny s malýma dětma, z kterých nebyl pracovní užitek, obvykle do těch transportů odesílali. A druhá hrůza byla, když potom po propuknutí slovenského povstání přišli na Slovensko, přišla německá armáda, tak v tom období, jak tady zjistil autor této publikace, zahynulo aspoň 85% všech těch 3 pracovních táborů na Slovensku. To byla Sereď, Nováky a Vyhně. A Vyhně, ano. Když přišli ti partizáni, tak přišli do našeho tábora a řekli, jste volní, rušíme tábor, můžete jít kam chcete, ale to trvalo asi tak 14 dní, než potom napochodovali ty nacistické hordy. Ze všech 3 táborů se lidé rozprchli různě do hor, do jeskyní, do sklepů u soukromých lidí. Nás se ujal jeden vesničan ze slovenského Rudohoří z vesnice Drahová a ti nás vlastně zachránili. To je prosím ten diplom Spravedlivý mezi národy, o kterém tady bylo už hodně řečeno. Jsou tady jmenováni Jan a Katarína Dulovec, je to tady hebrejsky a tady anglicky. Určitě jsou mezi námi mnozí angličtináři taky, kteří by to uměli přeložit. Tady se mimo jiné říká, že to ten diplom a tu medaili dostávají za to, že riskovali své životy, když nás u sebe ubytovali na 10 dní, těch 10 dní chodili s tatínkem do lesa a tam kopali bunkr. Vesničané nám půjčili desky na vybavení, na postavení a vybavení toho bunkru
a tam jsme žili 7 týdnů v lednu a únoru 45. To východní Slovensko bylo osvobozeno už koncem února 45. Páni a profesoři a paní profesorky, tady vidíte, co se někdy stává v rozhovorech s přeživšími. Oni vám utečou chronologicky daleko dopředu. Pardon. A vy musíte v zájmu systematiky a jasnějšího porozumění občas vracet a některé otázky budete muset klást vícekrát. Já se musím vrátit ještě k tomu charakteru toho tábora Bihně, protože ten byl svým způsobem trošku výjimečný, byl jednak velmi malý, jak už jste popsala, ten režim tam byl poměrně, v porovnání s jinými koncentráky se dá říci slušný. Těch asi 500 vězňů hlídali 3 strážní. Hlinková garda. Zřejmě v tom táboře samotném nedocházelo k systematickým surovostem, ne? Jednou ano, tatínek dostal 3 dny karcer a 15 ran železnou tyčí, na které byly navlečena železná a kožená kolečka. Protože nestihl včas odevzat nějakou kabelku. Ale nebylo tam jaksi mučení zabudováno do toho systému? Ne, a ani vraždění nebo rozstřílení. Proto se k tomu chci ještě jednou vrátit. Souvisí to nějak s tím, tam byli lidé, jejichž státní příslušnost byla nejistá a oni tam byli odsunuti všichni z Polska, z těch Sosnovců, nebo jak to vlastně vzniklo? To vám přesně nevím. Ale mám tady taky fotku skupiny ostravských Židů, kteří byli do těch Vyhyní z toho Sosnovce odsunutí. Nevím vlastně přesně, jestli všichni jsou tu i ženy, jak vidím, a já jsem měla dojem, že v tom Sosnovci byli jenom muži. Ale zní to tedy tak, a to je teď moje hypotéza, když říkáte, že tam byla řada ostraváků, že to skutečně nějak souviselo s tou komplikovanou státoprávní situací tady na Ostravsku, protože kdyby to byli jasně protektorátní příslušníci, tak by je slovenské úřady zřejmě byly zase vrátili na protektorátní území. Ne? Takže tak to asi bylo. Vy jste tam byla 4 roky. Téměř 4 roky. Pamatujete si na nějaké kontakty s nežidovským obyvatelstvem tam v tom městě? Vůbec ne. To jsme mi nesměli ani. Ano. A přicházeli možná lidé zvenčí do tábora, aby zadávali zakázky těm? Ne, aspoň o tom já nevím nic. Takže to bylo, z vašeho hlediska jste byli vlastně izolováni kompletně mezi svými, tak říkají. Ano. Nás děti se snažila, jaksi, abychom nezaostali, tak nás učila. Sestra, která měla 4, potom od 2 let tam byla, když měla 4, tak tam měli školku. Zase nějaká, se jim věnovala nějaká vězenkyně a teď nemůžu. A mělo to vzdělávání nějaký výrazně židovský charakter nebo sionistickou příměst? Ne, to vůbec šlo hlavně o základní. Ano, ale byli tam dost vzdělaní lidé, pamatuju si jednoho starého pana Wolfa, který nám třeba recitoval celou báseň od Friedricha Schillera. A taky jsme tam měli jednoho mladíka, jmenoval se Ladislav Rauchenberg, byl to taky Ostrava, a ten se nám věnoval jako skautům. Snažil se nás prakticky učit, kdo nás naučil pár hebrejských písní a kdo nás učil, já nevím už, takové ty židovské, o židovských svátcích, to tam taky zaznívá, ale nic přesně jsem si nepamatuju. A můžete něco všeobecného říct o těch hlinkovcích, o těch gardistech, kteří vás hlídali, jaké byly tam vztahy, jako projevovali někdy známky lidskosti, nebo byli přísní, vojensky přísní a tak dále? No tak to neumím posoudit jako žena. Ale vím, že ten velitel, který tu je taky na fotce, jmenoval se Jan Gindl, chodil na kontroly pořádku v těch pokojích. Každý týden jsme museli stát v pozoru vedle těch svých postelí a
on to obcházel. On potom asi s těmi svými spolupracovníky sestavoval ty seznamy pro ty transporty. Vím, že ta moje rodina, strýc šel s prvním transportem, sestřenice, které bylo 18 s druhým a až s tím třetím byla odeslána teta. Nám říkali, jedou někam kopat zákopy. Trvalo to do roku 2008, než jsem se dozvěděla, co se s nimi stalo. Byly seznamy lidí, kteří ze Slovenska byli deportováni do Osvětimi a do Plynu a tam jsem našla jména. Pane Eliáši, vy jste byl o chlup starší. O několik chlupů. Ano. Jak byste to prožívali? Já se taky ptám, protože někdy se ve vzpomínkách vašich vrstevníků objevuje takový motiv, že vlastně když přišlo to předvolání k transportu do Terezína, že mnozí to pociťovali jako určitou úlevu, protože už ty každodenní ústrky způsobené nacistickými předpisy jim prostě pro ně byly tak obtížné, vytvářely pro ně tak těžkou situaci, že někteří lidé, kteří se chystali do Terezína, si říkali, no tam alespoň budeme mezi svými, tam si to už nějak uspořádáme. Bylo něco z toho také ve vašich myšlenkách? Mně bylo 18 a půl roku asi, když jsem nastoupil do Terezína a předtím jsem pracoval na kladenské šachtě a ta práce byla velmi namáhavá a obtížná i nebezpečná. Pár našich kolegů, tam byla velká skupina lidí židovského původu, tam přišla při nějakém tom důlním neštěstí o život. A tak jsem celkem nelitoval toho, že jsem z téhle té díry do slova a do písmene vytažen. A hlavně my jsme tenkrát, nebo alespoň já jsem tenkrát se domníval, že ta internace v Terezíně je ta konečná stanice. A tak jsem si říkal, to je vlastně dobrý, my jsme doma. My jsme pořád byli v Čechách, dokonce potom během těch více jak 2 let, které jsem v Terezíně strávil, se tam dělala spousta báječných věcí, že se po sklepích recitovalo, že se po půdách hrálo divadlo. Bránili proti tomu vyhoštění z lidské společnosti. A já musím říct snad také, protože jsem v Terezíně poznal slečnu, která se mně moc líbila, a že pro mě ten Terezín bylo sice místo, kde jsem trochu zhubnul, méně nežli mnoho jiných, poněvadž jsem potom v pozdějším stádiu se dostal jako pomocník do kuchyně, měl jsem tam kotle a to znamenalo se i najíst a mohl jsem třeba svoji menáž kartu dát svým starým nebo starším rodičům. Všechny tyhle ty věci způsobily, že pro mě Terezín nebylo trauma. Něco jiného to bylo u starých lidí, zvláště u těch, kteří tam přišli později, třeba německé a rakouské národnosti, poněvadž ti byli třeba nahrnuti na půdu, kde bylo v zimě to zcela nevytopitelné, v létě byla obrovská vedra, dá se říct smrtonosná vedra, nebyla tam žádná hygiena, jak na půdě, ani ta základní, jak pochopíte, na půdě už to nějak nejde. Ale to byl doopravdy osud té vrstvy starých lidí, které my mladí jsme nějak moc, zní to sobecky, ale prostě dostatečně nebo hluboce jsme je nevnímali. My jsme mohli mimo pracovní dobu koukat po holkách, abych to řekl zcela lidově. My jsme mohli recitovat, já jsem miloval poezii za studentských let a nikdy nezapomenu na ta vystoupení v Terezíně. Konec konců to předurčilo i potom moje povolání. Já musím říct, že Terezín bylo omezení
Bylo to vězení, poněvadž bylo 10 000 lidí na necelém čtverečním kilometru, ale prostě nebyla to zhouba. Zhouba začala potom. Vy jste ovšem sledovali celou tu dobu odchod transportů na východ, jak se říkalo. Měli jste ponětí, co se s nimi může dít? Byl to předmět vašich úvah? Nebo jak jste se k tomu stavili? Předmět našich úvah byl to otazník pro naše úvahy, poněvadž jsme se nedozvěděli nikdy, kde ten transport skončil, nikdy se z něj nikdo nevrátil nebo nějakým způsobem neozval, ale ono, v tom Terezíně jsme také byli uzavřeni pod tu obrovskými tresty, nebylo možné prostě se ozvat, poslat zprávu příbuzným, pokud to nebylo výslovně povoleno. Takže a hlavně byli jsme mladí a když je člověku 20, tak se na tyhle ty věci tolik neptá. Pronikali, neznám všechny ty cesty, jistě hodně jich bylo prostřednictvím četníků, kteří celý ten komplex. Což byli příslušníci českého četnictva. Ano, to byli příslušníci českého četnictva s příslušníky komandantury SS, která sídlila vedle na Malé pevnosti. Jsme se setkávali jenom ojediněle a přesto tyto zprávy zvenku a třeba i texty divadelních her a knihy a tak dál nějakým způsobem prolínaly čas od času do toho uzavřeného terezínského prostředí. A já jsem měl asi to štěstí, že jsem se do téhleté společnosti nějakým způsobem dostal. Jak říkám, v Terezíně jsem se mnohému naučil a ztratil nějaké to kilo. Věděli jste například, že dejme tomu bitvou Stalingradu začátkem roku 1943 znamenala nějaký zásadní zvrat? Dávalo vám to naději? Nebo? Ano, věděli jsme to, i když ne podrobnosti. A tenkrát také já jsem byl přijat do tamní ilegální komunistické strany v Terezíně. O komunismu jsem celkem nic nevěděl, ale už jenom to, že poněvadž jsme se ztotožňovali se Sovětským svazem a s armádou útočící, jsme prostě to brali jako něco pozitivního, jako něco, odkud můžeme čekat osvobození. Do jaké míry vůbec hrála politika ve vašem životě tehdy roli? Jako byla tam, řekněme, soutěž o mladé duše mezi sionisty, sociálními demokraty, komunisty nebo tak něco? Nemohu říct, že byla soutěž o mladé duše. Já jsem tam měl například krátkou dobu přítelkyni, která byla sionistka, shodou okolností to přežila a žije, aspoň doufám, že ještě žije v Izraeli. Ale to já si nevzpomínám, že by příslušnost k věřícímu, k sionismu, prostě k těmto ideologiím, že by vedla k nějakým rozbrojům. S tím jsem se nesetkal a já jsem spíš prostě inklinoval tenkrát k tomu levicovému prostředí. Bylo to snad i proto, že slečna, kterou jsem poznal, tam byla zatčena jako ilegální spojka komunistické buňky nějaké a ta byla vyzbrojena agitačně, takže já myslím, že byla i duchovně vyzbrojena, aby nebylo omylu. A také tam byl takový úkol třeba psát takzvané přehledy, to znamená zprávy, které jsme dostali, i ideové názory, které byly v téhle komunitě společné, jsme rozepisovali
na, jiná možnost nebyla je rozmnožovat, aby se mohly tyto myšlenky šířit dál. Byl to také takový uklidňující pocit, že člověk něco dělá proti tomu údělu. Takže, jak říkám, je to asi taky povahou, ale pro mě Terezín nebylo nějaké smrtící trauma. Paní Skácová, aby už neslyšeli, že jste byla o několik těch chlupů mladší, přesto máte nějaké vzpomínky na to, že by v roce 44, kdy vám bylo 11, pronikaly nějaké pozitivní zprávy do toho tábora, nebo bylo pro vás třeba Slovenské národní povstání úplně bleskem z nebe, velkým překvapením? Nebylo, nebylo, protože tatínek se tam taky tajně scházel, měli tam komunistickou buňku. Dneska se divím, že jako se to udrželo v tajnosti, takže jisté informace i třeba o té stalingradské bitvě nebo o postupu Rudé armády, to se nás velice dotýkalo, tomu jsme s nadějemi zhlíželi, stejně tak to partizánské povstání. Nedávno šel v televizi film Nesplněný slib a nevím teď, o kterém z těch táborů to bylo, jestli Nováky nebo Sereď, ale to mě strašně připomínalo taky ten průběh toho našeho vězení ve Vyhní. Pane Eliáši, vy jste měl, tak říkajíc, štěstí v neštěstí, když jste potom z Terezína šel do Osvětimi, protože jste v Osvětimi zůstal jenom velice krátce. Ano, myslím, že něco málo přes 2 měsíce. Bylo to proto, já jsem byl poslán do takzvaného rodinného tábora, do Birkenau, Březinky, do Osvětim 2. A byl jsem tam i se svým bratrem, jsme Zdeňkem. Ano, Zdeňkem, jsme tam. Já jsem jel do Osvětimi totiž dobrovolně, to je dost komické, ale bratr byl zařazen do transportu, on byl starší, byl v tu dobu nemocný a tak dál. A já jsem s ním jel spíš, abych jaksi ho podepřel, proto s tím taky moji rodiče, kteří tenkrát ještě žili, samozřejmě souhlasili. A technická poznámka, možná, že to řeknete sám, ale myslím, že bychom měli něco říct krátce k tomu, co to byl rodinný tábor v Březince. Rodinný tábor v Březince, bylo to jedno ze 6 oddělení, takzvané Osvětimi 2, Birkenau, Březinka. A bylo výjimečné tím, že to byl tábor, kde byli výlučně lidé, posíláni lidé z Terezína, a to mnohdy celé rodiny. Byly sice odděleni muži od žen, byla jedna část bloků ženských, jedna mužských, dokonce děti, pokud to nebyly děti úplně malé, už měly svoje samostatné bloky. A nebyli tříděni přímo na rampě, ale po příjezdu, byly to většinou noční příjezdy, byli prostě odvedeni do tohoto oddělení, posláně na ty jednotlivé baráky, a ten celá atmosféra toho byla trochu jiná než v těch jiných odděleních. Tím, že se, já nevím, tatínek, tedy muž, mohl po pracovní době přejít přes tu Lagerstrasse a do toho ženského bloku. Nesměl tam pobývat, ale mohl si prostě vyzvednout svoji ženu a pohovořit a tak dál. V tom to bylo jiné, než v těch ostatních odděleních. I když jsme to všechno viděli, poněvadž to oddělení to byla zeď z ostnatého drátu pouze. A musím říct, že pro mě bylo velké štěstí, že tenkrát už Německá říše měla totální nedostatek pracovních sil, poněvadž my jsme byli snad první nebo jeden z prvních transportů, to znamená, že byla vyhlášena takzvaná selekce pro muže od, já nevím, 16, 17 do 40 let,
To znamená, z těch jednotlivých baráků ti muži takto určení se sešli na dané. Tak byli to SS-manů, údajně to byli lékaři. Nevím, jestli tam byl mezi nimi doktor Mengele, nepředstavil se. A tam prostě ten vedoucí té skupiny se díval na svalovinu, kterou jsme ještě měli, poněvadž ta se ztrácela posvětními velmi rychle, to byla otázka už stravy. A pokynem prstíčku posílal napravo, nalevo. Na jednu stranu poslal ty silnější a ty měli štěstí. Byl jsem s bratrem mezi nimi, takže jsme prostě potom po několika hodinách, nebo možná druhý den, to už přesně vůbec nevím, převlečení do nových pruhovaných kadrů, dostali jsme nějaké jiné dřeváky, byli jsme znovu ostříháni a oholeni. A to se později týkalo všechno i žen, když byly vybírány ženské transporty. A naložení do vagónu a vezení kamsi. Ta tisícovka těchto mužů, kde jsem byl, skončila v německé obci Schwarzheide. Nevím, jestli nepředbíhám událostem, abych... Nedělal to, co je. Se, já potom uplatím svoje právo technické. Ano. Kde prostě jsme pracovali v obrovské fabrice na syntetický benzín, který se tam vyráběl z hnědého uhlí. Ta fabrika byla neustále bombardována, poněvadž to byl strategický bod pro spojenecká letadla. Ve Slezsku. Ne. To bylo pár desítek kilometrů od Drážďan. Sasku, ano. A tam jsme tedy pracovali asi 3/4 roku. Byly tam velké ztráty, poněvadž ta práce byla těžká, strava byla minimální, nálety, nemoce a tak dál, to všechno působilo své, ale to už je kapitola, myslím, zase další. Já bych skutečně jenom krátce poznamenal k osudu rodinného tábora, který jste zde výborně popsal, že ten rodinný tábor byl naplněn dvakrát několika tisíci Židů z protektorátu Čechy a Morava a tito lidé, pokud nebyli poměrně brzo jako vyposláni na nucené otrocké práce, tak tam zůstali 6 měsíců a dvakrát byl tento tábor po uplynutí těch 6 měsíců totálně likvidován, jen málo přeživších. Dodnes se vedou mezi historiky spory, co vlastně bylo účelem tohoto oddělení Osvětimi. Zda se tam snad připravovali rukojmí na nějakou výměnu případnou, která se ale nekonala. A existuje k tomu poměrně rozsáhlá literatura, takže kdyby vás někoho speciálně zajímal osud toho rodinného tábora, tak vám můžeme nějaké odkazy dát. Paní Skácelová, máte jasné vzpomínky na to, jak jste odešli z toho tábora Vyhyne, jak jste utekli? Vy jste byli ještě jako rodina pohromadě, ano. Pořád. Ano. Takže jste byli 4. 4 a i jsme to přežili, všichni 4. A pohybovali jste se napřed na tom, jak se dnes říká, povstaleckém území, nebo jak se to s vámi vyvíjelo? Když jsme byli jako tábor rozpuštění, tak jsme... To byl srpen 44. To bylo už září. 29. srpen byl začátek povstání. 1. září přišli ty partizáni do tábora. Tak my jsme v bláhovém domnění, že se už nic jiného nebude dít, jsme se ubytovali u jedné rodiny ve vesnici, ve Vyhních. To šlo jen tak? Šlo. No tak ti utekli, Hlinkovci utekli a my jsme zůstali prostě bez dozoru. Jenomže pak začali tlak německý, Němci obsazovat Slovensko. My jsme slyšeli už kanonáru, tak jsme nejprv utíkali do Banské Štiavnice. Tam jsme, nevím už jak, v Banské Štiavnici jsme sedli na poslední vlak, který ještě jel.
protože Němci už to bombardovali, tu trať. Dostali jsme se na střed Slovenska. Tam, myslím, ve Zvolenu byl repatriační úřad, kde nám radili, abychom se odebrali na jih Slovenska, kde je hodně partizánů. Tento úřad už jednal jakoby ve jménu Československé republiky, ten repatriační úřad, nebo to byl nějaký místní? To bylo pod vlivem toho partizánského povstání, čili... No, ale partizáni se právě hlásili k obnovení Československé republiky. Tak možná, tam, ale takové detaily nevím. Je to zní za těch chaotických podmínek v roce 1944 zvláštně, že tam byl repatriační úřad. Ano, no. Ano. Tak ti nám radili jich Slovenska, my jsme místy šli pěšky, místy nás chvílemi nás někdo svezl povozem, tatínek dostal ještě úplavici v době toho útěku, a když jsme se dostali až do Rýmavské Soboty, tam se nás ujal ten pan Dulovec, který udělal to, co jsem už řekla. Rýmavská Sobota je, popište to trošku blíže, to je už poblíž maďarských hranic. To je úplně blízko maďarských hranic, je to jihovýchod Slovenska. Ano. A jazykově tehdy smíšená oblast? Nebo? Ne, slovenský. Slovenský se tam mluvilo. Úžasné je, že celá Drahová věděla o tom, že sedíme v tom bunkru. Ano. Jediný člověk nás nezradil. Protože ti, kteří zahynuli, většinou buď byli zrazeni od Slováků, nebo je našli vypátrali Němci. V těch různých jeskyních, bunkrech, sklepích, stodolách a podobně. Takže, jak jsem říkala, 85% lidí ze všech těch tří táborů zahynulo. V tomto období by ti Němci na Slovensko přišli. A nevíte, s tím souvisí moje další otázka, při té vaší anabázi, která teda skončila v Rýmavské Sobotě, měli vaši rodiče nějaké falešné papíry nebo něco, čím by mohli se vyhnout policejním kontrolám nebo tak? Ne, nic takové. Prostě kde to museli měli přijít? Ano. Prostě to museli risknout. A riskovali i ti Dulovcovi. A tady mám na fotce jejich dceru, která převzala ten diplom i tu medaili, protože ti se samozřejmě už nedočkali konce. Toto se mi podařilo vyřídit v roce 2001. Už třikrát jsme je navštívili. Poprvé ten bunkr už nestál, sice byl rozvalený, ale cesta k němu ještě existovala. Bylo to v kopcích nad tou Drahovou, ale při druhé a třetí návštěvě už se tam ani nedalo dostat. V tom vašem případě, zřejmě proto, už vzhledem k tomu, že ti vaši zachránci byli jmenováni těmi spravedlivými mezinárody, zřejmě peníze nehrály žádnou úlohu, ale já jsem slyšel o případech, kdy byli Židé na Slovensku podobným způsobem chráněni, ale jejich zachránci si to nechávali krutě zaplatit. Znáte takové případy? Slyšela jste o tom někdy? Ne. Slyšela jsem o tom, ale neznám takový případ. Ale paní Hlávková vykládá, že... Paní Hlávková je kdo, prosím? Ano, pardon. Ano. To musíme vysvětlit. My čtyři, jak tu jsme, ještě pan Salamonovič a paní Andrisíková, která odešla, protože má koncert. Máme koncert, já taky dneska. Tak, paní Hlávková je představitelka křesťanského velvyslanectví v Jeruzalémě. Což je křesťanská, celosvětová křesťanská organizace, která se zasazuje za právo Izraele na existenci, ano, tak to řekněme. Ano. A ta nám vykládala, nebo v těch školách, ona vždycky na školách mluví první, dělá ten obecný úvod a v druhé vyučovací hodině potom mluvím já o svém osudu, tak ta vykládala, že slovenská vláda platila Němcům za každého Žida, kterého deportovala, tak to mně připadá úplně na hlavě. To je známá věc. No, a tady jenom, když jsem už přinesla ty materiály, tak vám ukážu knížku o 108 roku staré ženě. Jmenuji... 109. Teď už 109, jo? Aha, dobře. V listopadu 110. Aha. Která přežila Terezín, skvělá klavíristka. Tady je její fotka. Narodila se v tom roce jako moje matka, v roce 1903. A dosud žije. Alice Zoma Hercová žije v Londýně. Ano.
No, ale vraťme se, takže paní Hnátová něco říkala v souvislosti s těmi slovenskými poměry. Ano, ano. A sice paní Hlávková. Hlávková. A co říkala? Jako... No tak mluvila o tom placení ano. těm Němcům. A ne, ale no, já jsem měl teď na mysli tu situaci, kdy lidé po, židé po slovenském národním povstání utíkali, schovávali se na jižním Slovensku, na západním Slovensku a tak dále. A v některých případech to hlavně vesničané tedy zneužívali k tomu, že vydírali a obírali o poslední, co sebou měli, jenom aby je protože si ti Židé chtěli zajistit, že nebudou prozrazeni. Ale o tom takže, já nevím ano, právě. Žádné takové nebezpečí se vás nedotklo. A tam jste se dočkali už po tom osvobození? Ano, koncem února bylo východní Slovensko osvobozeno. Ano. Tam přišla sovětská armáda, snad taky nějaký Rumunská. Rumunská, to vykládám taky těm žákům a studentům, protože my, když jsme mohli opustit bunkr po osvobození toho okolí, tak nás ubytovala jiná rodina, Katreniákovi, a tam byl ubytován i jeden rumunský voják, jmenoval se Ilia Marinescu. Asi se nedávno naučil psát, protože všude psal svoje jméno, ti Katrňákovi měli nový stav na tkaní, tak tam psal svoje jméno. A když viděl nás děti, tak měl slzy v očích, protože si vzpomněl, že doma nechal 9letého syna a nevěděl, jestli ho ještě uvidí. Já jim připomenu, že Rumunsko v roce 1944 pohotově změnilo stranu ve světovém konfliktu a ze spojence... Třetí říše se stalo spojencem spojenců. Tak. Ale rumunská armáda pak skutečně, nebo rumunské útvary hrály poměrně významnou úlohu při osvobozování části československého území, zvláště na jižní Moravě potom. A řada Rumunů taky padla při těch posledních operacích. Pane Eliáši, vás jsme opustili ve Schwarzheide. Kde jste byl dokdy, prosím, vy jste potom musel nastoupit s ostatními přeživšími vězni pochod směr severní Čechy, to bylo kdy? To bylo v dubnu, asi v polovině dubna 45. Takže vy jste ještě byl vlastně v okolí Drážďan v době, kdy byly vystaveny těm největším náletům. Ano, to sice my jsme z toho viděli jenom tu zář obrovskou, z toho požáru, ale tam jsme byli 3/4 roku prakticky od července 44 do dubna 45. Za tu dobu nás velká spousta ubila, myslím, že nikdo neví přesně, nespočítal přesně kolik. Dokonce, pokud si vzpomínám, bylo asi dalších 700 vězňů posláno na posílení téhleté pracovní čety a na ten pochod v tom dubnu už nás vyšlo podstatně méně. Nevěděli jsme samozřejmě, kam jdeme, pouze místo do továrny jsme byli otočeni na opačnou stranu. Dostali jsme vždycky skupina vězňů takový vozík, kde jsme táhli SS-manům jejich propriety, jejich proviant a tak dál. A šlo se, ta cesta je známa, je zmapovaná směrem k protektorátní hranici, velmi klikatě, poněvadž se tam měnila fronta samozřejmě. A došli jsme tuším 1. nebo 2. května 45 do Varnsdorfu. Že to stále teoreticky byly ještě na říšském území, že jo? Celou tu dobu. Ano. Celou tu dobu jsme byli. Jenom, že jste říkal, že jste šli směr protektorátní hranice, ale vlastně protektorátní hranice jste nepřekročili. Ne. Směrem ano. na východ prostě ano. z říše do protektorátu. Napříč Saskem to... a severním českým pohraničím. Ano. V tom Varnsdorfu jsme asi 4 nebo 5 dnů, to už tam možná 3 dny, nevím už, jsme byli ubytováni na betonu v takové vyklizené fabrice. Dokonce jsme tam dostali nějakou polévku nebo něco, poněvadž do dneška už nevím co a zda jsme něco na tom pochodu jedli.
Ten trval asi 14 nebo 16 dní. Ve Varnsdorfu potom jsme byli po těch několika dnech naloženi na otevřené vagóny, na uhláky, jak se jim říkalo, ovšem střežené, na rohu každého seděl pod pláštěnkou SS-man se samopalem. A jeli jsme zase asi dva dny nebo dvě noci, velmi ošklivé dny a noci, poněvadž pršelo. Spousta kamarádů, kteří nevydrželi stát, ale sklesli na tu pokálenou mokrou podlahu, tak prostě nepřežilo. To byla otázka několika hodin, to prochladnutí. A takto jsme dojeli druhou noc do Litoměřic. Tam nás vyložili, každého, kdo ještě chodil. Přes Ohři jsme přes most v noci přešli na území protektorátu tehdejšího, tam byla hranice a zjistili jsme, že jdeme bez doprovodu, bez našich strážců. No tak šli jsme dál, poněvadž jsme nic jiného nemohli dělat, směrem k Terezínu. Tam po cestě už proti nám vyjelo nějaké auto označené Červeným křížem. Řekli nám, že se už není čeho bát, že v Terezíně je Mezinárodní Červený kříž, v Praze, že začalo povstání, prostě, že se blíží konec války a že nás čekají. Tak jsme došli k těm známým kasematům terezínským a dovnitř nás nepustili, poněvadž jsme byli infekční, zavšívení, neuvěřitelně špinaví a tak dál. Ale každý z nás dostal veliký kus chleba a čaj. A ten čaj byl sladký. Tak skončila to jste nějak několik dní čekali tedy před branami Terezína, co se ne stane? Ne několik dní, prakticky přes zbytek noci a druhý den ráno už nás potom brali jednotlivě dovnitř, ano, na nezbytné odvšivení, případně na hospitalizaci lidí, kteří už to nezbytně potřebovali. A z těch všech lidí, kteří z toho rodinného tábora na ty dvě etapy přišli do toho Schwarzheide, to je asi 1700 lidí, nás do Terezína došlo asi 263. Přežil to i ten pochon smrti. Když nám o tom vyprávěl, tak vyprávěl, že tam, kdo uměl německy, tak jako on, sedlák 150 kilo a víte, ten pochod smrti přežil a měl 45 kilo. Takže to je ztráta druhé světové války Buchenwaldu. No a samozřejmě ta židovská rodina zanechali tady vilu a v té vile potom strýc s rodinou bydlel asi 15 let a už je ta vila jaksi historicky fase, protože ji zbořili a jsou tam paneláky. Ale chci říct, že Josef Dobeš, malíř z Radvanic, ten pochod smrti namaloval a ten veliký obraz je na staroměstské radnici. Takže až pojedete do Prahy, jděte se podívat, jak Josef Dobeš, který taky v 39. roce byl jako učitel odveden ze školy a prostě vrátil se až s tím pochodem smrti. Takže to chci říct, že ty pochody smrti byl jeden způsob ukončení, trápení, jo, ale vydržet to, strýc tvrdil, že jich došlo sotva 2/3. Jo, a když jich bylo 2000, tak si spočítáte, že na tom pochodu smrti opravdu ještě zahynulo hodně lidí, poněvadž to nebyli lidi v kondici, ale byli vyhladoví, vělí a tak dále. Pane Eliáši, váš bratr měl poněkud jiný osud, ten skončil v Sachsenhausenu.
On byl na tom zdravotně velmi špatně, měl takovou tu lágrovou chorobu vředovou a tak dále. Takže lidé, kteří byli na tom tak jako on, byli dva dny nebo den před tím naším odchodem, před tím pochodem nesmrti podle předřečníka, byli odvezeni do Sachsenhausenu. A já jsem o něm vůbec nic nevěděl. Domníval jsem se podle jeho zdravotního stavu, že to těžko jenom mohl přežít, ale potom po válce, tuším, že to bylo v červnu, jsme pomáhali, když už jsme byli trochu zmátořeni, v takovém jednom sběrném lazaretu držet noční služby sestřičkám. Já jsem jednou nastoupil na tu svoji službu a procházel jsem ty cůvaxy, jak se tomu říkalo, ty nově přišedší, ano, přírůstky, s tou sestrou a na jedné posteli vidím něco velmi povědomého, tak jsem se tomu podíval na ruku, poněvadž my jsme byli tetováni v Osvětimi za sebou a zjistil jsem, že tam mám bratra. Já si neupřu poznámku, že váš bratr později hrál trošku úlohu v mé kariéře. Já už jsem vám to jedno vyprávěl, ale možná, že jste na to zapomněl, protože ten bratr Zdeněk Eliáš po roce 1948 zvolil emigraci a vypracoval se na vysoké místo v rozhlase Svobodná Evropa v Mnichově. A já jsem ho znal přes jeho dceru a svého času, když jsem se zajímal o nějaké bydlení v Mnichově jako student, tak jsem se dozvěděl, že o bydlení ti moji známí Eliášovi nic nevěděli, ale že by možná věděli o nějakém zaměstnání. Tak jsem za vaším bratrem šel a on mě ukázal inzerát z anglického časopisu Economist, ve kterém české a slovenské vysílání BBC hledalo redaktory. A já jsem se přihlásil a tím jsem se stal v roce 1980 redaktorem BBC v Londýně. Takže to je to naše spojení. Já se možná ještě k těm rozdílům mezi vámi a vaším bratrem vrátím, ale teď bych prosil paní Skáclovou, aby mě řekla, vaši rodiče při osvobození vůbec nepochybovali o tom, kam půjdou, ne? To bylo jasný, že půjdou domů do Ostravy, ano? Jasně. Ale jaký byl potom jejich status? Byly pořád nějaké pochyby o jejich státní příslušnosti, nebo jak se to vyřešilo? Žádali jsme znova o jste tedy platili za Poláky? Ano, nebo za bezdomovce. Ano. Žádali jsme znova o udělení občanství. Ano. A dostali jsme ho v roce 1948 a to byl úžasný svátek pro nás. To si pamatuju, jak celá rodina byla na větvi z toho, že jsme konečně dostali občanství. Takže jste měli dvakrát co oslavovat. Konec ano. Války, přežití a, ano. A občanství. A naráželi jste po návratu domů na nějaké skryté nepřátelství někde, nebo podivení nad tím, že jste se vrátili, vůbec, nebo tak? Ne. My jsme totiž neměli žádný majetek a my jsme od nikoho nic nepožadovali zpátky. A myslíte si, že to bylo důležité kritérium? Já si myslím, že u některých lidí, víte, že lidé jsou různí. Ano. Jsou chamtiví, kteří se na Židech přiživovali a jsou slušní lidé, tady o slušnosti už řeč byla, kteří byli ochotni schovat nějaké věci, nějaký majetek židovským rodinám a ochotně to vraceli. Takže pro vás potom nastala, řekněme, zjednodušeně normalita každodenního života. Vy jste potom také měla možnost studovat. Studovala jste ruštinu, literaturu, ruskou literaturu, češtinu a českou literaturu a také angličtinu. Tu jsem potom, až později si dodělala. Když jsme se vrátili, tak jsem měla nemocné plíce, začínající tuberkulózu, tak mě Masaryková liga proti tuberkulóze poslala do Švýcarska, tam jsem byla téměř půl roku a to mě postavilo na nohy. Později, měla jste někdy potíže s tím, že jste byla židovského původu? Já ne, ale sestra ano.
To už jsem řekla, když jsem předběhla. Ano, ano, ano. Tak krátce nám to zopakujte, prosím, co se vaší sestry týče tedy. No tak pokřikovali po ní i po jejich dětech. Jo. A podnikli v tom vaši rodiče něco, jako snažili se proti tomu zasáhnout, nebo jak to brali stoicky a reagovali na to? To naprosto ne. Jednu nepříjemnost měl můj otec, který pracoval ve Vítkovických železárnách, už ne jako brašnář, ale jako elektrikář, protože měl ta dvě řemesla, byl vyučený dvěma řemeslům. A udělalo se mu velice zlé. A druhý den se, to se tatínek dozvěděl od spolupracovníků, chlubil jeden chlap. Já jsem Alexandra tak rozstřílil, až ho trefil šlak. Tatínek totiž zemřel za dva dny na to. Po tom rozčílení v té práci. A co bylo přesně předmětem toho? Já si myslím, že něco pracovního. Něco pracovního, protože tam v té dílně opravovali tramvajové motory. A tatínek byl velice pečlivý a byl vedoucí nějaké malé skupiny dělníků, tak asi něco vyžadoval od toho dělníka. A... Vaše sestra zde taky zůstala. Ano. Takže to máme rozdíl u rodině Eliášů, kde došlo v 48. k rozchodu fyzickému, tedy já nevím, jak to bylo mezi vámi politicky, mezi vámi a vaším bratrem. Vy jste reagovali odlišně na převrat v roce 48? Dá se to tak říct, což ovšem neznamenalo nějaký rozkol, naopak. Já, poněvadž jsem tenkrát byl majetnější, tak jsem mu na to uplacení toho hocha, co ho převájel přes kopečky, tak jsem mu na to dal. Ale já jsem tenkrát ještě byl ne, nějak zapálený, ale ta komunistická terezínská předehra, ta neustále ještě čekala na svoje první jednání a k tomu postupnému vychladnutí vlastně začalo až v době procesů, když byli jednotliví později popravení, citování jako židovského původu a tak dále. Když se prostě mluvíme o procesu s Rudolfem Slánským. Ano, s Geminderem a tak dále. Prostě když jsem odhalil v této straně, která je prý pro všechny, nějaký antisemitický prvek a nebyl jediný, a když potom došlo k těmhletěm záležitostem, tak samozřejmě to mělo vliv. No. A v tom 48. pokoušel jste se nějak bratra přesvědčit, aby zůstal? Nebo? Ale vůbec ne, já jsem ho naprosto chápal. Ano. On prostě se domníval, že tady. On pracoval tenkrát jako překladatel v United Pressu, v tiskové agentuře anglické. A já jsem pochopil, že má oprávněné obavy, že tohle mu nebude nadále umožněno, tak jsem naopak, jak říkám, ho podpořil ekonomicky, aby se mu to povedlo. Já jsem nikdy nepatřil k těm, kteří nenáviděli všechny ostatní, co nenosili rudou hvězdu. A nemělo to na vás, ta jeho emigrace na vás tehdy nějaký dopad přímý? Tenkrát ještě ne. Já jsem v únoru, tedy on odešel v květnu přesně, 48, to jsem měl už rok po vojně a začínal jsem se jaksi zabydlovat v divadelním prostředí, potom jsem vždycky toužil a prostě on si zvolil tuhle tu cestu z důvodů, které pro něj byly důležité. Já už jsem měl v té době syna a byl jsem ženatý člověk, jsem si zvolil jinou. Byl váš kontakt přerušen na dlouho, nebo jak ano, to fungovalo? Byl přerušen dvakrát, jednou po jeho emigraci na 16 let, to jsme samozřejmě neviděli, podařilo se navázat takové tiché písemné
spojení, takže já jsem věděl, znal jsem jeho adresu a tak dál. A tak jsem v roce 1964 se přihlásil na, jako divák na zimní olympijské hry v Innsbrucku s takovou skupinou, několik autobusů Čedoku nebo čeho to tam jelo. Náhle se ve vás projevila láska ke slalomu, nebo jak? No, řekněme ke sportu vůbec. No a na druhý den se mě podařilo tam vklouznout na poštu a vytočit to známé číslo. Netušil jsem, že on se mezi tím přestěhoval. Ozvalo se halo, říkám nazdar. Ozvalo se, kdo to je, říkám příbuznej. Ozvalo se, kterej. Já jsem se zeptal, jestli jich má tolik, poněvadž nás bylo z celé rodiny, jsme zbyli my dva. No a tak prostě jsme se domluvili, on za mnou přijel do toho Innsbrucku, potkali jsme se někde na cestě, poněvadž oba jsme se ohlíželi, jestli za námi nejde nějaké to očko, které jezdívalo s těmihle zájezdy. No a tak jsme se tam sešli dokonce dvakrát, kde on přivedl ukázat rodinu. No a potom jsme se zase dlouho neviděli od roku 68 nebo 9, ano, ne, no tak to není podstatné, prostě od toho roku zpřátelených armádách jsme se zase neviděli až do roku 1981, kdy jsem šel do důchodu a tím pádem jsem dostal výjezdní doložku do Spojených států. Pak jsem tam asi 5 nebo 6krát za ním. Ještě krátce k tomu skok zpátky o 30 let, když tedy došlo k inscenovaným procesům, k procesu s Rudolfem Slánským a tak dále. Koukal se na vás někdo tehdy skrz prsty ve vašem okolí, že byste mohl být něco podobného, taky sionista a podobně v uvozovkách? No to neuvědomuji si to. Já jsem taky nikdy tomu nedával příčinu, poněvadž jsem nebyl sionista. No ne, tehdy to byla nálepka pro osoby židovského původu všeobecně, že jo? Ano. No tak to se mně samozřejmě nelíbilo. Tak jak říkám, to byly všechny takové ty věci, které rozmělňovaly moji víru původní. A to vyvrcholilo vaším vyloučením ze strany po invazi? Ano, já jsem tenkrát vedl ilegální ostravské vysílání ostravské televize televizní a to mě samozřejmě normalizátoři nezapomněli, takže jsem se dostal na seznam nepřátel socialismu. No. Už mě to nikdo neodlepí. A vyčítali vám někdy toho bratra přímo? Jsou druzi? Ano. Nikoli. Naopak, já jsem po několika letech účinkování v divadle Petra Bezruče jako herec, když odcházel tamní ředitel, byl povýšen do televize, tak mě navrhl jako svého nástupce. To se tam tenkrát dělalo, že si musíš vychovat nástupce. A já jsem to dělat nechtěl, tak jsem argumentoval vším možným, i tím bratrem ve Svobodné Evropě a tak dále. No ale poněvadž neměli nikoho lepšího, si tak řekli, soudruhu, my ti věříme. A bylo to. Dámy a pánové, my máme ještě asi půl hodiny času, protože protože jsme se dohodli, že skončíme v 17:30, abyste měli příležitost se podívat také na tu
na jednu nebo dvě výstavy nahoře. Pokud máte dotazy, prosím, hlašte se a klaďte je. Ano, prosím. Kde byl pan Eliáš na vojně a u jaké zbraně? Jak se mu tam líbilo? Já jsem narukoval Říno 45, sotva jsem se stačil z těch 48 kg vytrhnout. Na... Jste ještě nepřibral, ne? Když jsem šel k odvolu, tak jsem měl už 68. Přibral jsem 20 kg. Ale já jsem narukoval k spojovacímu pluku číslo 5 v Kutné Hoře, ale zdržel jsem se tam krátce, asi 2-3 měsíce, poněvadž jsem si podal žádost do armádního uměleckého souboru, který měl tenkrát divadelní skupinu. Ta žádost byla vyřízena kladně a já jsem zbytek půl druhého roku své vojenské služby jednak jezdil po vlastech českých, hrál jsem divadlo, za druhé jsem měl dost času se dovzdělat, poněvadž jsem ničím nebyl, nic jsem neuměl. A to trvalo až do 47. roku, kdy mě skončila vojenská služba. Takže dobrá hodina. Nenaříkám si. Jak to říkal doktor Hrušínský, v černých baronech, že jo? Tam ano. Herečky a... No tak herečky, já jsem byl zadán už v té době, ale byli výborní kolegové, s Iljou Prachařem jsem válčil a s celou řadou dalších. Děkuji. Stejně starých. Když skončila válka, kam jste se chtěl, nebo jestli jste pocházel ze Slaného, tak jestli jste počítal, že se tam vrátíte, nebo naopak, proč jste se tam nevrátil, nebo... Já jsem se tam na krátkou dobu vrátil, poněvadž tam jsem měl kde bydlet. Ale doopravdy jenom na krátkou dobu. Já jsem ty první kroky vedly k příbuzným ze smíšeného manželství v Praze. Tam jsem také zjistil, že ta slečna je naživu, myslím ta terezínská slečna. A tam jsem jaksi byl až do té vojny, pak se o mě téměř 2 roky staral stát, šatil mě, oblékal a poskytl lože. A potom už jsem jako člen divadelní skupiny určité byl krátkou dobu ve Slaném, potom v Písku, potom v Budějovicích a tak dále. Prostě jsem udělal takovou tu klikatou cestu po českých divadlech. Pak se vám Ostrava stala osudem. Doslova osudem, poněvadž když jsem sem přišel, tady byla špína a prach a nevlídno. Já jsem si říkal, že tady budu tak rok, to dětem už nemohu, to už jsem byl otec zasloužilý, to nemohu dětem udělat. No ale na druhé straně tady byl rozhlas, byla tu televize, všimli si mě, byla možnost si něco přivydělat a tak se ten rok protáhl, teď už asi na 650. Dále dotazy? Jak byste oba, nízkrátcová pane Eliáši, krátce shrnuli svoji životní zkušenost s českým prostředím? Bylo pro vás židovství problémem, bylo to výzvou, bylo to možná zdrojem inspirace v některých případech? Jak na to dnes hledíte s odstupem? Podle rodičů jsem byla členou židovské obce hned po válce. Potom v roce 1947 jsem jako první vystoupila z židovské obce s tím, že to je nemoderní. Jakmile jsme se vrátili z těch vyhní a z toho bunkru, tak jsem přestala věřit, protože. Protože jste si myslela, že Bůh by něco takového nepřipustil? Jistě. Takové myšlenky jsem měla. Rodiče podle mého vzoru také vystoupili z víry a až asi v 90. roce jsem pocítila volání mých židovských předků a vstoupila jsem tam zpátky, ale dosud jsem nevěřící.
nechodím na bohoslužby, ale jenom na kulturní akce. Protože se cítím jako spřízněná s tou židovskou komunitou. Měla jsem příbuzné v Izraeli, byla jsem tam dvakrát. Co vaše děti, pokud máte? Mám dva syny. To jsem chtěla v jednu chvíli taky dodat. S kýmkoliv mluvím ve svém okolí, v židovské obci tady v Ostravě nebo s jinými známými, nejmín 20 let nikdo z nás nebyl schopný mluvit o tom, co jsme prožili. Většina z nás se vdala za nežidy a mnozí z nás, podobně jako my s manželem, jsme vychovávali děti naprosto ateisticky. Takže pokud nás teď vyzývá představenstvo židovské obce, abychom přivedli také nějaké mladé, v mém případě to není možné, protože moje děti židovsky necítí, jsou ateisté. I když, pardon, měla bych to teď trošku zpřesnit, jeden syn, to je veterinář, žije v Praze, tak ten šilhá po židovské obci v Praze a chce se tam znovu přihlásit. Takže určitý zájem u nich je. Jenom u toho jednoho. Ten druhý naprosto ne, ten mladší. Pane Eliáš, jak je to u vás? Já jsem nikdy nebyl v žádné církvi. Moji rodiče byli ateisté. Na vysvědčení jako kluk jsem měl bez vyznání. Nikdy jsem neměl jaksi důvod tuhle tu situaci změnit. Naopak musím se přiznat, že po seznámení se znočními osvětitskými transporty, které chodili v době, kdy jsem nebyl s bráchou zavřený v tom baráku, a ráno byla ta rampa prázdná, akorát ty komíny kouřily hustěji, tam na druhé straně toho tábora jsem uvažoval o tom, jestli je vůbec možné, že by byl Bůh, který tohle připustí. Ale nebyl to prostě můj problém. Já se samozřejmě ke svému původu hlásím, nevím, proč bych ho zapíral. I když nejsem členem židovské obce, mám k ní dobrý vztah, když mě o něco požádají, většinou v oblasti kultury nebo tak, tak samozřejmě jako komukoliv jinému rád vyhovím, ale moje židovství není můj problém. Moje dvě děti o něm samozřejmě vědí, když se to dozvěděli pozdě. Má vnoučata, ty snad jenom tak nějaký závan větru, a má čtyři pravnoučata, ty o tom nemají tušení a doufám, že jim to tak zůstane. Těm pravnoučatům vám gratulujem, ale já v této souvislosti bych rád zaznamenal zajímavý fenomén, vy říkáte, že to tak asi zůstane, nebo že doufáte. V Praze, kde ty poměry znám nejlépe, je zajímavé, jak řada mladých lidí, kteří mají třeba jednoho židovského dědečka nebo jednu židovskou babičku, v sobě pociťují nějaký způsob potřeby se identifikovat se židovstvím. Nenutně členstvím v obci nebo chozením na bohoslužby, ale udržují kontakt s tou obcí nebo s tou pospolitostí. Já jsem často překvapený, jak se to prostě v nich projevuje v tom odstupu už řekněme 70 let od jejich posledních předků, kteří se cítili skutečně jako Židé. Já to chápu a kdyby se náhodou něco takového u nich prapotomků projevilo, nebude jim v tom nejmenším bránit. Je to součást života. Ještě jedna. Existuje už několik jako uměleckých děl, které třeba řeší problém toho, že vlastně ten zážitek holokaustu se přináší i na další generaci, jakože i ta další generace se jim nějakým způsobem cítí být zasažena, když ho sama nezažila. Jako, máte třeba u svých dětí dojem něčeho takového, že svým způsobem ten váš zážitek nějakým způsobem zasáhl a přináší se na ně, že já vím třeba nejslavnější komiks Maus, že ho řeší vlastně tento problém holokaustu, toho, jak se přenáší ten zážitek na ty nové, na ty, kteří to nezažili, na ty děti, jak jsou tím
máte nějaký takový dojem, že třeba vaše děti jsou nějakým způsobem jakoby... Už je na tento dojem nemám vůbec. Obě moje děti mají za partnery křesťany. Naopak žena mého syna je věřící katolička a i totéž platí i o manželovi mé dcery. U ní samozřejmě nějaký záchvěv se dá najít v zájmu třeba při výběru literatury a tak dál, ale není to nic, co by rozhodujícím způsobem jim ovlivňovalo život. Tak mám jenom dotaz takový, jestli jste museli po válce překonávat takový váš nějaký osobní vztah k Němcům, k něčemu německému, jestli to chtělo čas, anebo jestli jste to měli hned nějak srovnáno, že tento Němec mi neublížil, takže jak to bylo, jak jste to prožívali? Já jsem tvrdila, že po válce nevkročím na německou půdu. Pak jsme shodou okolností měli možnost, byl takový výměna s jednou univerzitou, manžel učil na univerzitě v Ostravě, tak jsme byli v Erfurtu 14 dní. Kterýkoliv starý muž Němec, kterého jsem potkala, mě blesklo hlavou, co když ten byl ten SSák, který tu moji rodinu zmarnil. Měla jsem takový vztah k Němcům. Potom později, v poslední době, existuje organizace Živá paměť. Němci organizují pobyty studentů po maturitě, kteří přeruší studium a rok jsou tady a navštěvují nás a mají za úkol pomáhat. V židovské obci je hodně starších lidí než já, protože já jsem byla z nejmladších. Když jsem přišla do lágru, tak mi bylo 7, že? A 11, když skončila válka. Tak mě taky navštěvují, ale já jsem schopna se naštěstí, ještě zaťukávám to, se o sebe postarat, takže spíš já se o toho studenta starám a chystám mu oběd a seznamuju ho s naším městem, ale tito mladí lidé pro mě jsou nějaká nová německá krev, ale jednu věc mám, ještě musím říct, proto tak ochotně chodím na ty školy, i když jsem dlouho ani se svými dětmi o svých zážitcích nebyla schopna mluvit. Ale mě děsí ty projevy těch neonacistů, těch mladých vyholených lebek, spíš bych řekla vykradených lebek. A musím vám říct jeden zážitek. S paní Hlávkovou jsme byli na jediné besedě s veřejností, ne konkrétně na škole. A to sezvala jedna studentka, která se nás ptala, že jsme ochotné přijet do Jablunkova. A to pozvání umístila na internet, tak ejhle, objevila se tam skupina nácků z Ostravy. A ti byli teda, musím připustit, že byli slušní, že nás nechali domluvit, ale pak se hlásili o slovo. Jeden, ten jejich kápo, měl v ruce Biblii, tam měl několik záložek a z nich citoval a chtěl nás přesvědčit, podle těch citátů z Bible, že Židé si vlastně za antisemitismus můžou sami. A ten hoch měl dvě placky. Na té jedné bylo Ahmadinejad a na té druhé bylo Izrael ne. Tak to bylo moje osobní setkání s neonacisty. Toho se děsím, proto jsem ochotna těm mladým vykládat, přestože to není snadné pro naši. Jestli k tomu mohu stručně dodat, bezprostředně po válce, před těmi spousty let, jsem pochopitelně pocitoval určité zadostiučinění, když jsem třeba viděl Němce označené páskou, jak uklízejí ulice nebo něco takového, ale
Časem jsem jednak došlo k výměně generací a především já jsem se naučil odlišovat termín Němec od termínu nacista. Nacisté mi ublížili. Němci nikoli a i ti nacisté už jsou pod Brnem. Vám a mnoha vašim známým asi 20 let, než jste začal mluvit o svých zážitcích z války. Chtěl bych se zeptat vás obou, kdy vlastně jste začali o těch zážitcích mluvit, ať už se svými dětmi, nebo s kýmkoliv jiným, třeba s přáteli, s kolegy z práce, co vás k tomu vedlo a jak jste se vlastně dopracovali až k tomu dnešnímu stavu, kdy chodíte po takovéhle psychiatrické péči. Mám dojem, že jsem to neřekla přesně, že to bylo mnohem víc než 20 let. Ale pravděpodobně to šlo zhora, když po určitou dobu ani vláda naprosto neměla zájem, aby se tyto věci řešily. Ale když potom vláda začala připouštět nějaké diskuse o tom, tak jsem se k tomu připojila. Ani nevím už přesně, kdy to bylo a na jaký impuls. Asi se někdo doptával, nebo vím, že jeden manžel jedné kamarádky začal mluvit o tom, že málem byl zastřelený v Životicích, že měl 14 roku a že se taky připletl k těm událostem tragickým v těch Životicích. Tam zahynulo těch 39 mužů bylo postřílených. A a už vím vlastně, mě někdo požádal, abych napsala do Havířovských novin něco o svém životě. A tenkrát říkali, to jsme mi o tobě vůbec nevěděli, i kolegyně, i přátelé, tak byli strašně překvapení, že jsem něco takového prožila. A pak už se to jako uvolňovalo ve mně a byla jsem schopnější o tom mluvit i se svýma dětma. Já jsem o tom nemluvil dlouhou dobu. Moje děti až do své puberty prakticky o tom neměnili ani zdání. I když se mě moje dcera jako dítě několikrát ptala, proč si neumeju to číslo, co mám na ruce, že to není hezký. A teprve, jak říkám, to byli oba v pubertě, jsme jednou jeli k Baltiku. Brali jsme to přes Krakov, stavili jsme se v Osvětimi, tam jsme zapálili dvě svíčky za jejich dědečka a babičku a ve zbytku cesty až do Sopot jsme jim vyprávili, jaké to bylo a že se o tom nechceme moc bavit, pokud nebudou mít nějaké naléhavé dotazy. A pak jsem mezi známými jsem o tom nemluvil vůbec a mluvit o tom na veřejnosti, k tomu mě donutila taková skupina holých hlav, tuším v roce 90 nebo 91 na 1. máje, když vyšli prostě s práporem a řvali o tom, že mají cikáni do plynu a židi do plynu, v životě žádného neviděli samozřejmě, a homosexuály taky posílali do plynu, tak jsem řekl, že by se mělo těm idiotům vysvětlit, co to vlastně zvolí. Dámy a pánové, ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak bych poděkoval především Zuzaně Skácové a Ludku Eliášovi za trpělivost, jakou napřed odpovídali na moje dotazy a potom na vaše dotazy. A právě odešlé Tereze Štěpkové jsem chtěl dát příležitost, aby nám dala případné další organizační pokyny, ale já jsem přesvědčený, že se ona za několik sekund vrátí. Ano, činí tak a já ji tedy poprosím, aby nám řekla, jak se věci budou vyvíjet dále. Já bych na závěr ráda poděkovala našim čestným hostům, paní Skácelové a panu Eliáši, i jim předala tady. Děkuji. Moc ráda bych poděkovala.
poděkovala paní doktorce Wagnerové za její krásnou přednášku, příspěvek v našem programu. Ráda bych poděkovala Petru Brodovi za moderování besedy i celé konference. A samozřejmě vám za vaši účast, za pozornost, kterou jste nám věnovali. A budeme samozřejmě rádi, když se s vámi budeme i dál v našich projektech, na webových stránkách Naše nebo cizí, holokaust.cz, setkávat zprostředkovaně, když je budete využívat, a samozřejmě na dalších programech, které budeme pořádat v rámci našich vzdělávacích programů. Moc krát vám děkujeme.